Jo, já mám kus té masky. Jež, ona je tady, ona je tady, ona je tady, je. Zdár, vítám tě u dalšího videa. Dneska tady máme po dvou dnech další video z Evil Nun. Oblíbená série u vás. Pokud se vám tady to video bude líbit, hoďte mi tady like, budu za to velice rád, budu vděčný, zahřeje mě to u srdíčka. Dva dny jsem nevydal Evil Nun. A hned v komentářích jste se mohli posrat, že nevyšla Evil Nun. Dva dny to nevyšlo. Kurva. Píčo, mám z toho nervy. No nic, každopádně v popise videa máš odkaz na merch, takže ho kupuj, aby si mi udělal radost, děkuju. Samozřejmě jenom pokud chceš, odběr, zvoneček, pokud chceš nadále sledovat moji tvorbu a my se na to bez dalšího zdržování jdeme vrhnout. Se sluchátkama to tentokrát opět nehraju, protože takhle se mi točí líp. Jsem takový víc fresh, víc uvolněný, chápeš? Dobře, takže máme tady den číslo 1 a úkol číslo 1 pro nás je, nevím co, ale nějak měl si škubeta myš, ty vole, ten emulátor je na hovno. Kdybyste to náhodou ještě nezaregistrovali, tak já to nehraju na mobilu, jo, když to je mobilní hra. Hraju to na kompu, v emulátoru. A přibyl nám tady obraz, koukám. Vždycky každým dnem tady přibyde obraz, nebo po každý, když tu hru vypnu a zapnu. Kdo chce, mu jest to přečíst. To jsou takový, jakože hezký obrázky, hezký čtení. Nicméně já tak jako přemýšlím, jak je možný, ty vole, že zrovna mobilní hra je jedna z nejsledovanějších sérií na mém kanále. Dobrý, doufám, že sem přijde Evil Nun, protože pokud sem nepřijde, tak budu velice smutný. A nicméně, kluci a holky, dneska, vím, že to říkám v každém videu s Evil Nun, ale dneska se to opravdu pokusím dohrát. Já se to vždycky pokouším dohrát, tentokrát to říkám znova, kdyby náhodou jsem to fakt dohrál. A mohl jsem říkat něco ve stylu, jo, já to říkal. Teďkon můžeme v klidu zrhnout, no ne úplně v klidu, protože ona už je tamhle. Já odsaď seberu, aha, tak neseberu nic, vole, čekal jsem, že tam bude něco, tady zavřu rychle, tady udělám takhle otočku jak pán, protože jsem co? Vy to víte, co jsem, pán hororovek, a kdo to neví, tak mě zklamal. Oh, ty prdele, zasraný, vole. OK, tak teď jsem to posral. Nejsem pán hor... Ne, jsem pán hororovek. Protože kdyby jsem nebyl, tak... Nevím, prostě jsem pán hororovek. Co tady na mě zkoušíš, vole, mě přesvědčit o tom, co není pravda. Tentokrát tady máme docela rychle den číslo 2. Dobře, tohle to jsem posral, to se jakože přiznávám. Každopádně já počkám tady, jak jsem vběhne. Tam to jsem ale posral, to jsem si moc věřil, ty vole. To jsem dojebal. Takzvaně dojeb. Kurva, kde? Že by byla nahoře tentokrát? Že to nějak trvá, schodím tady v obraz nebo něco, vole, dělám tady s miskama hluk, vole, a ona furt nikde. A blbý je, že když já vykouknu tady a ona tady zrovna proběhne, tak ona půjde tudy. A já chci, aby šla tudy, protože tudy se líp zdrhá. Ty vole, teďko nej to nějak trvá, vždycky ty první dny jí to netrvá vůbec. No, viděla nás, že jsme tady, tak počkej, až přiběhne sem. Dobrý, tady takhle zacouváme, vole, je kamion. Ale hele, možná tady tím, tady tou cestou je to možná lepší, protože tady můžu zavřít tyhle ty dveře, tady něco může být, tam se potom kouknu. Můžu jí tam zavřít tyhle ty dveře a zdržím jí dvakrát víc, než kdybych utekl jenom tudy, tady zavřu ty třetí. Easy. Hele, ale já nepotřebuju to páčidlo, takže já ho tady hodím teďko. Když něco budu chtít poradit, tak vám to řeknu, ale radit mi už nemusíte, už vím asi všechno. Hele, dobrý, já tady radši zalezu, kdyby náhodou tam vlezla. A já jsem říkal, že se mám schovat, já jsem věděl, proč se mám schovat. Věc číslo 1, kterou musíme udělat pokaždý, když se na začátku té hry chceme nějak prostě odrazit, je najít ten kabel od té elektřiny a zmáčknout páčku. Jinak, kdo nechápe, vole, nerozumí mi, co mám na mysli, tak si neviděl minulý videa s Evil Nun. Mám jich na kanále docela dost. Někde tady v kartě ti to na začátku videa určitě vyjelo už. Hele, dobrý, doufám, že neslyšela, jak jsem si tady, vole, o tu židli něco. No tak teď jsem v prdeli, vole, tady je ta slepá ulice kretenská, debilní. Dobrý, no tak na to, že jsem říkal, že to dneska dohráme, to zatím dneska asi zatím nejvíc od té doby, co jsem to hrál poprvé, kurvím. Druhý pokus. Pokus číslo 2, jo. Tohle to bylo jenom takový, dlouho jsem to nehrál, jo. Asi 3-4 dny jsem to nezap. Takže jsem se teď jakože jenom rozehřál, takže teď jsem v pohodě, hele, dobrý. Máme tady rovnou tohleto. Tady uděláme hluk, ona sem přiběhne. A ty vole, jsem se lekl, kámo. Protože to otevřelo docela jakože zbrkle. Tady není ten kabel. Proč jsem to hodil tady? Já jsem to nechtěl hodit tady, tak já jsem dobrý kretén. Dobrý. Hele, vyběhneme nahoru, protože předtím jsme se zdržovali dole. Tady by měla být dobře, tak tady není zbraň, zbraň bude jinde. Tamhle je olej. Tady zavřem. Tady něco prej může být. Tady jsem nikdy nekoukal. A něco tam může prej být, ale není tam nic a tady by měl být kabel. Výborně, kámo, pamatuju si to. Kozí hlava tady není. Jinak tu zbraň jste mi psali, že mám použít i na tu krysu. Ty vole, ona je tady, kámo. Ty krávo, tak tohle to bylo hodně ty krávo, tak to bylo hodně ofous, takzvaně. Jak běžci běžíme. Dobře, zmačkneme tohleto.
Zkontroluju to tady ještě. Nikde není, vole. Zatím nikde není. Jsou tady trenažéry. Nejsou tady trenažéry. A ono je tam, ono je tam, ono je tam, ono je tam, ono je tam. Ještě jsem takovej, ty vole, rychloběžník. Tamhle, já tě tam vidím. Ne, že bych tě tam neviděl. Já tě tam vidím. No jo, jen si proběhni. Já se mezi tím tady podívám, jestli tady něco není a mezi tím ti uteču, pokud se tady nezdržím jako idiot, dobře, tak tady nic není. Tady vypadá, že nic není. Tady to vypadá, že nic není. Prdele! Mě zase... Bude to vypadat, jako že se vymlouvám, ale mě škubla ta debilní myš prostě znova. Kámo, co to je za reklamu? To je štětka! Viděli jste to, kámo? Den číslo 2. Jen sem přiběhni. Hele, já ji asi přilákám možná tady tou stranou. Hele, tam jak je takovej ten, jak se tomu říká, tam jak nás prostě zabila, tak tam máme to páčidlo. Takže já pro to páčidlo běžím, kouknu si, asi není tady ta panenka. Není, až umřu po třetí, nebo po druhý, tak se tam podívám. Takže teďkon běžíme na hajzl, prostě jdeme odjebat ty prkna. Tady na holčičích hajzlech. Aha, tak to jsou klučičí, dobrý, v pohodě, tak nic. Tady to hodím, protože to nepotřebuju. A jdeme se podívat, ale hele, přece jenom tady něco je. Žvíkačky. Kámo, já tady stihnu vypít celou flašku Pepsi-Coli Wild Cherry No Calories. Do píči. To nebyl product placement, jo, kdyby něco, kdyby tady byl nějaký takový, jakože nějaký člověk s chromozonem navíc. Hele, vypadá to, že asi nic, no. Asi nás má na... Co jsem to udělal? Kámo, jaký Tony Hawk? Co jsem tady udělal za flip na tom prknu? Co to bylo? No ale tady furt neotvírá, vole. Preventivní prohlídka. A jo, a je tady, a je tady. A je problém, vole, a je problém, a jsou trable. Kámo, co? Kámo, kde? Ono je dosti možné, že teďkom bude někde tady. Potom budem potřebovat tady ten olej, takže tady to takhle udělám. Co to hrá? Hele, tady je zbraň. Tady je zbraň. Zdar zbraně. Zdar pistolko. Pif paf. Jaká ještě poslední věc, kterou potřebujeme? Ještě potřebujeme coin, aby jsme koupili chlast. Nebo prostě ten juice. Ne juice, kurva, kolu. Oh. Viděla nás. Zahlída nás očkem. Zahlídla nás očkem. Hej, jinak, nepište mi ty kódy k těm dveřím, protože ten kód se vždycky vygeneruje náhodně a když vy mi budete psát to, co se vám vygenerovalo, když jste to hráli vy, tak mě to nepomůže. A kozí head, dáme to sem na skalecona. No ale já místo coinu vemu teďkon tady tu zástěru, tady ten plášť nebo co to je, dám to sem. Prosím, jdi tam, tam nic nepotřebuju, aspoň teda myslím, možná knihu, tam ještě knihu jsem tam možná nesebral, pokud tam byla. Tady není, to bych poznal. Tak rychle, coin, dělej, dej mi to. Drink, na. Kamo, já se bojím, že ona tady někde je, vole, To je v prdeli. Seber to. Dobrý. Kde? Do prdele. Kurva. Běž. Ježíš Maria. Jo, ona je taká, ona je úplně rychlá, kurva. Teďkon tady hejkám jak idiot, vole, ale sorry, prostě teďkon adrenalin trošku, chápeš, takže jsem... Kam ona je za náma už? Ty vole, jdi do prdele. Tak, já vím, co teďkon potřebuji, já potřebuji olej, který je tam nahoře, takže já tady to zavřu rychle. Proč jsem to udělal? Kamo, já jsem to chtěl zavřít, ty vole, já jsem to sebral, já jsem kus kripla, vole. Dobrý, tady potřebujeme olej, který tady sebereme, potom střelíme tu myš a sebereme ten kód a pak se dostaneme do té místnosti, ve které jsme zatím vůbec nebyli. Hele, já ji zkusím přilákat tady, tím, že tady budu dělat bordel s krabicema. A ona až sem půjde. Ty vole, ne, ty krávo, tak ta tady byla mega rychle. Ta tady byla kurva rychle. Nepřeháním, jo, vole, abyste si neříkali, že ty jsi afektovaný koko, to já jenom ne, vole, kurva, jenom adrenalin mám v sobě. Spraví mechanismus, to jsem asi už udělal, udělám tohle. Zmáčknu tohle, zavři se, zmáčknu to. Udělal jsem to nebo neudělal? Já jsem to neudělal, já jsem debil. Nezabij mě, ne. Kámo, kde? Hej, ona se na nás prostě vysrala. Tak, dobrý, a teďkon? Co můžeme udělat teďkon? Na co máme čas udělat? Nic, že jo, teďkon musíme čekat jenom. 12 seconds later. Prdele zasraný, kámo! Tohle je nejhorší situace, kdy vás tady ta svině může zabít. Co to je? Kámo, dej tohle, co to je? Co to je za hovno? No jen sem pojď, pojď sem, výborně, skvěle, dobrá práce, Evil Nun. Jdu pro tu zbraň, mám zbraň, pecka, cením, tak pojď sem, myšičko, kde pak si? Chtěl bych tě střelit, čum, teď jí střelem. Kámo, nice! Lol! A co, počkej, ne, co to je?
Jo, já mám kus té masky. Jež, ona je tady, ona je tady, ona je tady, je. Hele, máme část masky, kterou teďkon doplníme do té tajné chodby, která tam je. My jsme ji objevili hned v druhém nebo prvním videu, ve druhém, myslím, že jsme ji objevili ve druhém. Tak, tady to zavřu, tady dám tohle. OK, máme tady první část masky. První část masky je zde. Kde mám teďko najít ten zbytek? To bude v nějakých updatech, jestli tady nějaký updaty jsou. Já tu hru neupdateoval třeba tak, nevím, měsíc. Neřvi! Mám ti plesknout! Kde jsme nebyli a může něco být tady? Je tam něco? Nic tam není, takže jdeme sem. Tady jsme ještě nebyli. Je tady něco? Je tady kniha. Takže já ji čapnu a rychle se jdu schovat sem. Tam je i panenka. Já vím, že z té panenky můžeme udělat nějakou tu bombu s tím dynamitem. Na to máme momentálně teď všechny věci. Máme na to panenku, máme na to dynamit, který získáme pomocí tady té knihy, a máme na to klíček, který leží na schodech u toho elevátoru. Ale co potom? Co s tím potom máme dělat? Na co to máme použít? Jak se sem vrátila? Poslušně. Ucítila, že jsem si usral, tak přišla a řekla si: ty vole, já jsem dneska dělala špagety. Jako ona si musí vařit, si myslím, protože pochybuju, že do té díry, vole, kde teď jsme, vole, dováží, dáme jídlo. Hej, ona je podle mě tam vlevo, kam potřebujeme jít my. To je na hovno. Čum, budem sem. A ona tam bude. Hele, tak není. Není tady. Tak já to tady zavřu pro jistotu, kdyby náhodou. Tady dám tohle. Tady se nám to otevře. Budem dávat pozor, jestli tady náhodou není ta Evil Nun. Tady máme dynamit. Jsem čekal, že tady bude ještě něco jiného, ty vole. Protože jenom dynamit si můžu strčit do prdele a zapálit, vole. Dobře no, tak asi dneska sestrojíme tu panenku, protože já nevidím jiný způsob, co bychom měli dělat. Ještě potřebujeme najít tu kartičku od tady toho. Jej, k čemu je tohleto jinak? To jsem nepochopil, k čemu to je? Hele lidi, necháme ji přiběhnout a oběhnem to. Lol, jako upřímně jsem nečekal, že se nechá takhle jakože napálit, ale aby ona mě teďko nenapálila, vole, tím kladivem po hlavě. No, hele, budeme muset teďko... Jak jsem to tam hodil? Vždycky, když nám chybí jenom jedna debilní věc na to, aby se modlila tam u té svině kozatý, no ona není kozatá, ale je to koza, chápeš? Tak vole, nemáme nůžky, který zrovna potřebujeme. Hele, jelikož tady jsem to tolik neprohledal, tak se sem jdu podívat. A já tu kartu mám a já jsem věděl, proč se má mít, já jsem to věděl.